Já to poznám. Zakopej se. Zakopej se. Já nepracuju. Ty vole, teď jsme oble. Ale provo, ale Krumpáč si směl za teda, když to tak vidím. 50 na Vole, a kam bych to do toho auta dal už? Máš to ledo, ne? No ale to už vole. Nedělej to ledu mostudu. Slyšíš, že dělám já. Jsem mě. Prosím tě, víš o tom, že tady tu musíš zakopnout na díru minimálně metr? Počkej, 36 na 2 minut. Máš mělký hrob, ty vole, ne? Co to máš jenom 4,5 minuty, jo? Písek? To je zákop prostě. Ale Pavelina, tak zavolej domů. Jo, ty musíš dát metr díru, 30 cm. Zemina 30, písek. Dalších 30. Tomu se říká drenáž, víš, provo. A teď plák tím rejčem. Tím to bude bolet, to mají tady zoubky. Máte někdo vodu potom? Ale už je jako pojďme na počkej, jsi nějaký díly na auto. Ale se každý diví tomu tlunku, tam. Já si jenom podívám, A fugas, to je hluboká díra, blé. Zase zapřed. stromeček zase. Ale tak vždycky na straně bývají erotický myčky, ne? Tak udělej erotického kopáče. Říkej si to. Se tím se zakopat i stankem. No ty přiběhne Řádně provo. Ty přiběhne majitel. On si s tím kopeš, tamhle je CBčko pod naší chatkou, ty jo. Hele, ale tamhle to ještě nebude držet, tak škubnem, ne? A ceduly jenom vyměníme. Brašule. Saď se. A jak na hrobě, vole, každý to pak zahrabe. No jo? Už máme to adepta na to otočení na střechu. On si splet termín, on přijel minulý týden. Hej, ty stromy budou naše. Není to Leon, to Je upravený. třeba to chtěl představit. Ne, to je levný srát, víš co má. To přemýšlej, co zapálíme dneska. Myslím, že mám budu pákat, jo. Já bych dneska zapal nějaký benzinový auto. Nekrásná A my díra. jsme se domluvili Jaký to je? na malé zuty. Já myslím, že to stačí. Bych řekl. Já myslím, že to stačí. Nevisí? Že bude málo. Kde? To stačí. Že jsou mělký. Dej tam ten kýbl, postav ten kýbl. To je málo. To je málo. Víc. Ještě 10. Ještě 10. Ještě na tam. Víc! To mi připomíná... Všechno bude mami. Málo! Víc musíte prodávat! To je málo! Tohle měsíc 60. To bude normální. Telefonujte! Pane Srpé, nemusíte Nemusíte vůbec nic. To je málo! Víš co? Já jdu v Hordovi, tam nebudu dělat nic. To si řekl, jo. Správně volí. To jsem neřekl, radši. Od té doby, co jsi u Ford, tak nebereš telefon, ale to si vidět. Ale Jenom po pátý, vole. Práce. Jenom po pátý, jo. Tak co? Já myslím, že stačí. Každý tam dá něco. Zakupeme své cenné poklady, jo. A toho Lásko. Já myslím, že dobrý. ale ztratil jste mi bez dobrotu. No, ale zasypte to někdo jiný, stačí, já jsem hrabal. Já jsem zasadil. Ty jsi zasadil, tak my dva jsme hotoví. Šup. Ale cenzura dělej. Dělej, vem si do hrstky Chlapi, počkej, chlapi mají sázet stromy, my plodíme ty do hrstky a zahrab to. Vyplodíte syny, jo. S tím naděláte, jak kdyby to byla nějaká práce. Práce to bylo vykopat. Jo, teď už je to sranda. Ale Jacku, tak my se na to zítra přijdeme muknout, jak jsi to dodělal. Neví, když má kupru. Víc než kuporu. Máš mu to víc než kupru, no, to je pravda. Tak, holky to Až to zašlapou. zítra ukrade, tak to fakt to nedám. Ty to máš nějaké šlapky? Já mám Flintstonovo auta tady. Co už si říkám hadice. To je jako nový, hele, chlapi. Jako kdyby toto rostlo vody jak živa. A ty si to chtěl zalejt. A teď do fronty,